Krásná, nádherná topinka srdíčková tady leží na krásném polštářku. Takové atypické místečko využila a já ji natočím z trošičku z dálky, protože oni se rádi, když sem jakoby v podřepu přihrnou další kočičky. A topinka je kočička, které chybí ocásek. Přišla s utrženým ocáskem, s přerušenou páteří. Trenečky nosit nemusí, když to tak na počátku cesty vypadalo, ale potíže s močovým měchýřem samozřejmě má. A je to taková kočička, která je mazlivá, ale zároveň hysterická, když na ní jde nějaký její kamarád a tím ona vzbuzuje v sobě to, že vlastně ty kamarády jakoby podněcuje v tom, aby do ní trošičku v uvozovkách šli, pak hystericky křičí, nadává a tak dále. Ale chce tady být v hlavní skupině. My jsme zkoušeli několikrát jinou skupinu, ale tam se jí nelíbilo. Takže zkrátka dobře z těch ostatních skupin se nám vrací. Je to úžasná kočička a ku příkladu bychom třeba řekli, že dělá zdravotní sestřičku a také vlastně vzhledem k transfuzím krve zachránila několika kočičkám životy, protože jim darovala krev. Nedá se tak často, čas od času, ano. Tak, mějte se krásně, děkujeme, naschledanou, ozveme se zase.